Ahoj, já jsem Standa Hoffman a tohle jsou moji spoluhráči Dvořka a Zaja. Dneska ohodnotíme na FIFA kartě Tomáše a snad se dohodneme na správných hodnotách. Takže Tomáš je útočník. Jeho noha je pravá. Má i druhou. A napíšu mu tam jméno. Tak první máme rychlost. Dvoři. No co? No, je náš rychlostní útočník. Šedé. Neslavný. 60. Já mám 68. Je útočník, tak... Mě většinou vždycky uteče, takže... To není tak těžký. Tak další tam máme střelbu, no. Tak on říká, že střelit umí. Jo, tak když si hrozně věří. Když zavře oči, tak to tam spadne někdy. Když nemáme hodnotit levou nohu, tak, no. tak má docela dobrou, no. Já nevím, tak 75, když je útočník, má dává góly. To je dost, ne. To je dost. Bych mu tolik nefandil, no, tak 70. No, tak 70? Já čekal jsem, že jako, ty budeš hodnější. Tohle jsou přihrávky. Přihrávky, ne? No. Tak přihrávky, tak Zaja moc nepřihrává. Tam už je to slabý, jo. Tak já nemám. Tam je to slabý, no. Tyjo. Tak už je to bude soluje. Slabší než rychlost. No, tak to 100%. Tak kolem 60, jo. Kolik? 60 dáme. To je dobré. Tyjo, to je moc. Tomu nedávět, když nám jí sklepnou balon. To nedá, tomu nebudem dávat. Zaj, sorry, ale to... Ani to nechtěl vědět, kolik tam píšu. 52, to je tak. To je dobré. Technika. No. To nechám na tebe. Kolik je nejmíň? Co děláš? Technika, no. Tak... no. Čeká jako... A jako převalit balon. Přehrávky. Tak... Přešlapovačku taky udělá. Jako nad 50 těžký si myslím. No. Ne, dáme mu víc, ne? Aspoň 49. Ale teď přijde tvoje zaj. Obrana, tu má dobrou. Jo, obraný pes. Furt, jako 120 bych si dal. 120 ne, ale tomu dáme dost. Jo, a tak napadá. Ať aspoň něco tam má. No, tak... 68. To už tam má jednou. Tak, jo. Tak 70. 70. Jo. Já mu tam napíšu. Tě ještě prodáme tímhle něco. Síla, no, tak to má výborně. S tím on mě nepřijel tak silný, člověče. Ty ho nebráníš totiž na tréninkách. To je pravda, no. Je to pořízek. Tak tam mu dáme dost, no. Tam bych mu dal 72. Jo? Tak jo. A teď to bude horší asi, no. No a tady to je slabota, no. Co tam je? Jak jsi zábavný, kámo. Já si promluvím dvě slova za týden, takže já moc nevím. Ne, já sedím vedle něj, a tak není to zase tak hrozný. Jo? Tak si tam no, ale tak se nekoukej. Nic neříkáš. Není to moc, no. No a tady, jestli je nejmí... Co tam je? Tam jak zpíváš, kámo. To je tragédie. Takže takhle Tomáše Zajice jsme ohodnotili my. To je jeho FIFA karta a jestli s ní souhlasíte nebo nesouhlasíte, napište dolů do komentářů, ať víme, jak ho vidí fanoušci. Doufám, že ty fotbalové vlastnosti mu pomůžou se tady ještě prodat někam, ale asi kupovat kvůli zábavě a zpívání ho nikdo nebude.